Můžete mi někdo říct, kdo vymyslel takovou píčovinu? Megatron. Co znamená chorus 2? Já říkal, ať si pustíte tu písničku. Ty jsi to taky nevěděl, podíval ses. Já si to pustil, no abych si byl jistej. Máme jiný měsíc, brácho. August more. Na, už je to tu zas. Nemá tam být dvakrát ten refrén? Jo. Yes, má. Tvůj bratr je debil. To víme všichni. Však je černej. Ty taky. Já jsem potetovanej. Já souhlasím s tím, že je baby. Ty seš baby. Ty víc. Chceš přes doušku? Jo. Pojď. Půjdu. Dost. Klid. Migot. No. Pana boha. Sázím na Optima 20 babek. Mi to stačilo now. PLS no again. Uděláme Clash of Cybertron. Jo. TPC jo. Och no. A takhle vzniklo Clash of the Stars v kybertronské verzi. Hello darkness my old friend. Nope. To je znamení. A taky inces. Děláš, jako by ti to vadilo. Pravda, on je takovej sexuální nástroj sám o sobě. Poznámka autora. What the fuck? Za to tě vyzývám do našeho Clash of Cybertron a dám ti přestlamu z móde. Out of lineární. Rovnice. Matika bruch. Fuj matika. Fuj. Tohle je taky znamení. Optime dalš zobák. A co když ne? Dalšte hubu oba prosím. Přestaňte oba dva. Lineární rovnice. Na sersi, navrhuji další kolo kleše Optimus versus Addy. Sázím na Optima dalších 40 babek. V překladu sex ve vzduchu musím někdy zkusit. Si někdy někoho na vesmírné lodi? Poznámka autora, dělejme, že ne, i když Archon napsal, že ano. Prakticky vzato to bylo ve vzduchu. Ale já to musím zkusit ve vzduchu jako ve vzduchu. Asi lituju Optima předem. Brácho, to video musí být vhodné pro YouTube, to bude hodně cenzury. Clash of sex bych potřeboval. Dážíš si koule, ten smajlík ti dáží koule, toho chci taky. Clash of sex, more za tohle. Sázím na Archona. Taky. I don't care. I don't care, I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but shaving whips excite me. Come on, come on, come on, I like it, I like it, come on.
Ono to na něj fakt vyšlo kecáš. FF15 je ne asi. FF5, 5 v 4. Vlastně, 2 v 3. Já bych si dal 2 na 3. Archone.